Ahoj, vítám vás. 11. prosince, Vánoce se pomalu, ale jistě blíží. Doufám, že nejste úplně v nějakém vánočním schonu a stresu. No pokud jo, tak pojďme si chvilku odpočinout a dáme si 11. okýnko. Je to bezva, ne? Tenhle ten kalendář. Mně se to líbí moc. 11. Co nám nabídne? Dneska mám na nějakou dobrotu, jako každý den. Aha, dobře. Proč ne? A dneska si dáme Finlagan. Finlagan je whisky, sladová whisky, s některé spalíren na Isle, protože Finlagan je kouřová whisky, je to single malt whisky, ale je to značka, není to palírna, takže palínu Finlagan byste hledali marně na Isle. Z které palírny pochází destilát, se neuvádí oficiálně, my se v tom ani nějak šťourat nebudeme, podobně jako třeba Port Eskek. Finlagan je prostě značka, je to z nějaké Isle palírny. Co nás ale zajímat bude, tak je, jak to chutná. Takže Finlagan Old Reserve, 40% alkoholu. Je to whisky bez udání věku. A zrála, tuším, sudech po bourbonu. Tak. Jo, 11. prosince, v pořádku, tohle si rád dám. Opravdu je tam hodně cítit ten kouř, není to zase nějaký extra výbuch kouře, nějaká smrš, jako máte v Octomoru, Port Charlotte nebo Lafroigu, ale ten kouř tam hodně je, zároveň ale propouští, bych řekl, takovou pěknou sladkost. Na med, trošku vanilka. Jo, je tam rozhodně taková sladkost. No. Bomba. Pane, teď mám takový hrozný pocit, že je velký rozdíl s tím, co jsem cítil a v tom, co chutnám, protože na té chuti mnohonásobně víc kouře. To je moc pěkná Isla. To mě fakt baví. Jo. To je bomba. Jestli máte rádi kouř, to do vás nemůže zklamat. To je opravdu, já bych se nebál říct, to je pravá Isla. Budou hodně kouře, žádný odbočky sem nebo tam, nebo nějaký dozrávání. To je surová Isla. Plno kouře. Jod. Určitá slanost. Za mě bomba, co se tam možná trošičku dostane. Někde to proleze tím kouřem. Taky trošku vanilky, lehce koření. Možná někde hodně z pozadí se snaží prorvat tím kouřem ovoce. Ale je to krásný. Je to krásná whisky. No, myslím si, že tahle miniaturka padne ještě hodně rychle a doufám, že i vám chutnal Finlagan Old Reserve, krásná Isla whisky a zase se budu těšit zítra u nějaký, doufám, další dobroty. Takže na zdraví, Sláče!